Dobrý den, vítejte u mého videa Excel Snadno. Dnes si přestaňme funkci posun na zde uvedeném příkladu. Představte si situaci, že máte měsíční náklady, tyto, a ty chcete časově rozložit do 12 měsíců. Prvním způsobem je ručně vytvořit tabulku, kde v každém sloupci začneme o řádek, níž je například tady máme 268 děleno 12, tady máme 345 děleno 12. Vznikne vám tak velká nepřehledná tabulka, kde součtem každého řádku získáme požadovaný výsledek. Ale naštěstí máme jinou možnost, a to použít funkci posun nebo offset. Úkolem je tedy z těchto modrých hodnot za pomoci funkce posun, po případě jiných funkcí, získat tyto hodnoty. Tak jdeme na to. Jako každou funkci začneme rovná se, každý vzorec, který píšeme v Excelu. Napíšeme funkci posun. Když už mi to navrhne, dám jenom tabulátor. je dobrý ukončit rovnou závorku, pak člověk nezapomene, kdy má ukončovat závorky a nezapomene na něm. Takže funkce posun má pět parametrů. První parametr je buňka, ve které začínáme. Začneme v buňce c 3, 3, kterou si náležitě zafixujeme. Dále máme řádky a sloupce, o kolik řádků a sloupců chceme uh, se posunovat. Nechceme se posunovat o žádný řádek ani o žádný sloupec, takže vložíme hodnoty 0 a 0. Výška bude jeden řádek a šířka bude variabilní podle toho, jestli chci hodnoty pouze za jeden měsíc nebo za dva měsíce. Proto využijeme zde předpřipravené hodnoty pořadová čísla měsíců. Jo, dám Enter a získám hodnotu 22. Což vypadá, že je správně, protože buňce P5 je taky hodnota 22. A když to skopíruji o řádek níž, tak vyskočí chyba, což je ale v pořádku, protože když se podíváme na tu funkci, co nám říká. Začneme v buňce C3, neposuneme se ani o řádek, ani o sloupec. Máme výšku oblasti 1 a šířku 2, takže vlastně máme oblast od C3 do D3. Ale Excel neví, co s tím chceme dělat. My tu oblast můžeme sečíst, my tu oblast můžeme zprůměrovat, můžeme získat maximální, po případě minimální hodnotu. My chceme hodnotu sečíst, takže celou funkci posun dáme do funkce suma. Ukončíme závorku a tento vzorec kopírujeme do všech žlutých buněk. Když se podívám na ty výsledky, tak v první 12 měsících žádný problém není. Problém nastává až ve 13. měsíci, kdy se první náklad přestá časově rozlišovat jo, a proto je nutné tuto situaci zohlednit. Na to použijeme opět funkci suma, ale protože to použijeme pouze za určitých předpokladů, využijeme funkci když. Takže dáme minus, když tabulátorem přímo ukončí závorku. Do funkce, když řeknu, že jestliže tato buňka je větší než 12, tak potom něco učiň, když ne, odečti nulu. Takže chceme teďka tu hodnotu ano, chceme tam něco sečíst. A co tam chceme sečíst? Chceme tam sečíst posun. Opět funkce posun. Jak jste si mohli všimnout, opět jsem každou tu funkci uzavřel závorkou. Nemůže se stát, že by někde se vyskytla chyba se závorkama. Dobrá, začneme opět buňce C3. Opět nechceme posouvat o řádky, nechceme posouvat o sloubce. Výška stále bude jenom jeden řádek, pořád se pohybem na řádku 3. A Šířka, ta bude opět variabilní, ale tentokrát trošičku jinak. Odečteme od hodnoty ve sloupci Q12, protože například zde, kde začne poprvé odečítat, tak jsme na řádku 13 a chceme odečít z prvních 22. Takže potvrdíme funkci, skopírujeme to dolů a zjistíme, že je správně. Kdy vlastně postupně sčítáme hodnoty 22, 29, 40, 37 a tak dále. A když se dostaneme do 13. měsíce, tak postupně zase odečítáme hodnoty 20, 29 a 42, až bychom se dostali v dalším měsíci do nuly. Tento příklad je možná trošku komplikovanější, ale myslím si, že je velice zajímavý a v praxi jsem ho několikrát sám využil. Děkuji vám za pozornost a pokud budete mít nějaké dotazy, buď k tomuto příkladu, nebo k jakýmkoliv Excelovým problémům, neváhejte napsat komentář pod toto video. Děkuji a naschledanou.